Ahoj lidi, tady je Pavlocraft a vítám vás u mého 7. dílu. A teda našel jsem cestu z těch jeskyní, chvilku mi to trvalo, no, asi 4 hodiny, ale prostě jsem tady. Takže teď tady peču trochu železa. Myslím, že to stačit. Já jsem řekl, že byste si mohli udělat tu automatickou pes, takže já bych vám chtěl teda ukázat, jak se to dělá. Jo. Takže takhle se teda vyrobí násypka. To na to určitě budete potřebovat. Ale já tam mám problém, protože mi došlo dřevo. Je to velký problém. Jsem prostě tady nejsem těžit dřevo. Ach jo. Takže se dojdeme, něco třeba chvilku vydrží. A třeba tam se zamilovali. Asi ne, co je už. No, že to natěžím víc, aby nemusel podvíc a se schválit. A využívat. Dobrý. Já bych to potom chtěl ukázat, jak se to dělá v té automatické peci, takže si necháme něco na peč. A teďka potřebujeme další 3 kg. Není tak úplně levný, ale když máte hodně toho železa, to není vůbec. Takže. A teďka ono je to celkem velký, takže potřebujeme nějaký místečku, jo, tak tady to jako dělaný. A je, počkat, třeba na to ještě pec. Tak, musím si vzít ty velký. Musíme hrát jako bystovný. To je všude hodně, ale... No, takže to uděláme tak. Dáme do toho. Dobrý. Tak. A funguje to tak. Semka si dáme to, co chceme upíct. Ono se nám dodaže přemysťovat tady sem na ty pece. Tady do ty násypky. A tady v ty peci to už je. Semka si dáme volně takhle. Jak se dá to postupně bereme. A tady máme želez. Je to jakoby tak, že tady to se přemístí tady sem. Tady máme toto pivo a to se přemístí tady sem, tady tohle. No, a to se nám tady vypálí, je tady sem. No, to už jste asi pochopili. To jsme si mohli vyrobit. Musíme to že?
šíp máme. To si vezmeme. A na šípy nám chybí jenom na křemen. Takže se úplně nebude prostě. Dobrý. Jdeme nahoru a tam jako z každého toho štěrku je udělat film, ale chceme trochu času. My to těžíme. Teď nám peče. Lopata a teďka nevím, štěrka doklídáme. Tak to zabere trochu času. Vyklad. A mě dá se si jenom já to by stačilo. A tak, mám ještě 12 šípů, to není špatný. Lapis, to asi zatím u nás nejde. Co? Jo, děláte srandu. Takže já jsem si tam na svou logu nabil na nic. No tak to je super tedy. Ale tak. Nevadí. Já bych se s vámi asi rozloučil. No, se zpívá zase. Tak. Nazdar.